úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát je s pětkou nejúžasnějších hraček na dálkové ovládání. Jako je třeba Traxas, jedno z nejrychlejších aut na dálkové ovládání. Má pohon na všechna čtyři kola a na trati dokáže vyklepnout i opravdová závodní auta. Nakonec jeho rychlost se vyšplhá až na 190 km v hodině. A jak ukázal youtuber Kevin Talbot, přežije i náročný megaskok, se kterým se proletí několik metrů ve vzduchu. Byla by nakonec škoda, kdyby se tenhle skoro 25 000 korun stojící model hned rozflákal. I když existují modely stíhaček a bombardérů, za letadla vybíráme Boeing 747, který vypadá jako opravdový. Navíc je neuvěřitelná i jeho velikost. Jen rozpětí křídel má skoro 5 metrů a k tomu váží kolem 70 kg. Do vzduchu se dostane díky supervýkonným turbínám. Krokodýl na dálkové ovládání, nebo spíš jen jeho hlava, je v podstatě vodotěsný model, který se sestává se samotné plastové hlavy, do které se utěsněné soustrojí s motorem vkládá. Na vyděšení vašich kamarádů na mácháči asi ideál. Nejde přitom o nedostupnou hračku. Dá se koupit i u nás, a to za 800 korun. Před pokračováním jedna malá vsuvka. Ne, nebudeme škemrat o odběry se zvonkem. To už asi všichni, co chcete tyhle do dvou minutovky obden máte, ale budeme škemrat o odběr se zvonkem našeho rozšířeného kanálu do dvou minut plus, kde je pro vás připravená ještě větší nálož informací a kde jsme vidět i my. No prostě mrkněte sami. A teď už zase jedna RC hvězda. Ovládat nějakou kádu ovladačem nebo aplikací z mobilu? Nuda. Co takhle ovládat auto přímo dlaní, na kterou si ovladač nandáte? Podle toho, jak ji roztahujete nebo třeba svíráte, vás pak auto poslouchá. Navíc nejde jen o obyčejné auto, ale vehikl, který jezdí i do strany. Díky speciální úpravě kol točí se nakonec dokola, nadzvedává se a v klidu překoná třeba i schody. Na závěr úlet doslova a do písmene, co takhle létající vana, navíc která díky přidělaným vrtulím unese i vás. Je teda fakt, že tuhle hračku si asi hned tak nekoupíte, ale nemohli jsme odolat. YouTubeři The Real Life Guys dávali tuhle parádu dohromady v tělocvičně, kde na ní i trénovali. Možná, že tohle bude jednou budoucnost cestování. Tak jaká je vaše nejoblíbenější hračka? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus.